Před necelými 2 dny ukončený rok 1998 byl pro většinu sportovců plný soubojů o turnajová vítězství, olympijské medaile, tituly šampionů velkých cen či mistrů světa. Byl tu však i sportovec s tělem i duší, který bojoval o něco trochu jiného a daleko důležitějšího. Zatímco nejmladší občánkové hledají pod rozářeným stromečkem dárky materiálního druhu, Miloš Holaň přemýšlí na konci roku především o zdraví. Držitele zlaté hokejky z roku 1993 totiž postihla v NHL před 3 lety zhoubná leukémie. Zabojoval s ní a vrátil se letos do naší extraligy jako vítěz. Loňský rok byl pro mě hodně úspěšný, už hlavně v tom, že jsem se vlastně po velkém boji zase vrátil zpátky na led. A dokázal, že bojovat se vyplatí a když má člověk chuť a chuť bojovat, tak dokáže hodně věcí. A do nového roku bych všem přál určitě hlavně to zdraví, protože za vlastní osobu můžu říct, že to je opravdu v životě to nejdůležitější, aby všichni lidi byli spokojeni a každý ten rok byl vždycky lepší než ten minulý.